Děkuji společnosti EA Creator za poskytnutí klíče ke hře. A užijte si videjko. Dneska zase tady máme Simíky a dneska se podíváme na nový dodatek, což je Život a smrt. Těším se na to, protože co si budeme teďka vlastně nějaký měsíc a půl, dva, já už nevím, jak to dlouho trvá, ještě to bude trvat, tak jsme měli smrťákovi odměny, takový event, v podstatě ještě tam probíhá. Já už ho mám teda hotový, udělala jsem ho hned vlastně, jak jsem vydávala minulý videjko a zároveň teda už mám ten dodatek, mám ho asi týden, ale ještě jsem se k tomu nedostala. Takže jde se na to vrhnout. Můžete si přečíst, co tam je novýho, já jsem si to četla upřímně a těším se na to, celkem mě láká se stát hrobařem. Je to asi divný, ale myslím si, že by to mohlo být celkem zajímavý. Co si budem? Nehrála jsem, přiznávám, nehrála jsem, ale rozhodně bych chtěla vlastně tuhle tu celou, tenhle ten nový dodatek. Co je zase to dělalo to zelený? Ty kámo, co to je, ty bago? Tak bych to chtěla prožívat s touhletou siminkou, kterou jsme si vytvořili. Sice ano, je to teďka víla, ale chce mi mít trošku temnou. Já bych si chtěla hlavně podívat na to teda ohledně těch prací. Já vím, že jsme tam sice dali to, že chceme být poradna v lásce, ale na to se repes. A radši chci něco teďka jakoby novýho, co teďka tady mám jako nabídce. A zároveň mě to hrozně zajímá. Oh, takže buď můžeme být smrťákem, to si přečteme. Takže fakt jako na Féra budeme smrťákem, jakoby jeho pomocnou rukou, dalo by se říct, až pravou se můžeme stát jeho rukou a vlastně asi budeme teoreticky si myslím si, že chodit po barákách, protože vlastně tahle ta ikonka značí, že vlastně my s ním budeme chodit přímo v té práci, což je úplně luxusní, si myslím. Já jsem to vždycky měla hlavně ráda u té vědkyně, lékařku a detektiva, to mě moc jako nebralo, ale tohle to může být hodně zajímavý. A funebračka, živým ale mrtvým, odkopání hrobu. A tohle teda jako hrobař. Proč to sakra nenapsali jako hrobař? A proč tam je funebračka? No to je jedno. Doufám, že tam není ještě něco novýho. Jako upřímně mě láká i tohleto, to je za 22 simulonů za hodinu, ale když se tohleto nabí, tohle je trošku lepší, ale tohle se zrovna nabízí, když s ním můžeme chodit a co si budeme... To nás asi láká mnohem víc, tak asi dám tohleto. Nejradši bych tedy teďka měla dva simíky, abych měla dvě práce, ale zároveň ho ještě nemáme, i když jako toho partnera máme vybranýho, ale to zatím řešit nebudeme. Ukončila jsem kariéru a mám novou. Takže jsem smrťačka, skvělý. Ráno teda začneme v 9, takže půjdeme asi si lehnout. Celkem zajímavá ikonka. A vlastně já budu čekat, nebo asi víte co, já si zatím budu, co je tady, proměnit dědictví. Jo a zároveň je tady něco novýho, takový malý dodatek tady, ne dodatek, aktualizace. A že my můžeme věci dávat proměnit dědictví, já jsem si to jako přečetla jako rychovka, protože mě to jako moc nezajímalo, co si budeme nějaký dědictví, mě jako fakt jako nezajímá. A takže asi očividně jako nějaký special obrazy, který teoreticky buď můžete dát do galerie a vydělat na tom, tak můžete dát do dědictví, ale nevím, v čem to má jako tu výhodu, že to někdo bude mít jako dědictví. Nevím, pro mě to asi zbytečný. Takže si počkáme na ráno a vrhneme se do práce. Ještě se tady pobavím o tom posledním týdnu, tý smrťákový odměny, vlastně... Celkem, co mě jako celkem tady potěšilo, tak je rakev, ale ve výsledku jako nic moc extra, jako celkem zajímavý oči nebo doplňky, budíš, jakože to, že můžete vytvořit ambroziu, že můžete navrátit duchový život a mít to zase jako v domácnosti, jo, je to hezký, nebo já nevím, mně to přijde trošku jako zbytečný, když už ten simík jednou mrtvej, tak ať zůstane mrtvej, ať mi tam klidně straší, ale jako asi ho nepotřebuju, aby byl znova živej. To je takový, já nevím. Takže mi to přišlo takový zbytečný dodatek, nebo zbytečný odměny, nebo takhle. Já když už, tak ty tam jsou duchové, vy je můžete vlastně přizvat i k domácnosti, ale na co je budu chtít živý, když třeba se mi úmyslně i zabila. Ano, občas to dělám. Celkem mě překvapuje, že sama se učí. Divný. I přitom, když malovala. Chválím. Neměla jenom mobil v ruce. Za chvilku nám teda začíná 9 hodin, takže se vrhneme do práce a rovnou mě zajímá, je celkem zajímavý, že je úkol k povýšení. Máme to, že se musíme účastnit aktivního pracovního dne. Což je, že s ní tam musíme teda chodit. Hezkala jsem další úroveň. Ty vogo, kámo, se tě možná ta víla celkem baví sama. Což je celkem dobrý. Ha.
Nevím, co to je, ale jdu si to přečíst. Vy to budete mít asi zastavený, já to jdu rychle sfrknout. Hovno, tak už chápu ty obrazy a takhle. Nějaký, nevím, random typ. Oh, počkej, ale to je Bíla, to je vidět, že má křídla za sebou. Mi odkázal vlastně jeho peníze. Proč já teda vydělávám, když to bude už něco strašně jako mizerního, ale celkem zajímavý, že takhle se můžete dostat i k penězům nebo k něčemu. Peníze jen tak jasně beru, ne díky to z ní podezřele. Víte co, já to vezmu, protože proč ne? Získala jsem asi 3000, ale to nevadí. Aspoň něco celkem zajímavý, že vlastně teďka máte i v nabídce. A jestli se to teda dočetli až do konce, tak my si tady můžeme seznam věcí, které si můžeme teda napsat cíl, napsat dokonalý cíl, cíl z kategorie. Celkem zajímavý, že si to můžete asi pravděpodobně pak odškrtávat, bohužel mě nejde elektřina teďka, protože máme odstávku, takže se jako na to nepodíváme, že jo, ale já musím zaplatit účty. A můžeme si tam někde vlastně udělat i závěť, což je takový děsivý, že tam jako přidali. Je to divný? Věnovat ztracenou duši na vědecké účely? OK, přidali toho celkem dost. Sakra, jak chcete ale do práce? Očividně ne, protože jsem to asi vzala pozdě, nebo nevím. Tak počkám asi až do dalšího dne, jako co mám teďka dělat, jo? Když v podstatě ještě mám den, jo, když jsme nešli do práce, tak se podíváme, co je tady novýho, protože to mi tady úplně svítí extrémně. Takže máme tady novou kuchyňskou linku. Má to teda ikonku jako havrana. Dobrý vědět, víte co, já se v tom vždycky ztrácím. Takže možná tuhletu kuchyňskou linku, kterou já tady mám danou, tak ji možná místo toho vyměním. Všechno to prodám, stejně jsem to teďka nepoužívala. Ale jako musí se nechat hezká. Jakože málo kdy říkám, že se mi ta kuchyňská linka třeba líbí, ale čumte na to, máte i zajímavou, jakoby zajímavý ten mramor, to se mi hodně líbí. Vlastně a i jako v bílý verzi, což je hezký i tady s tím zlatým. Takže jako teďka si už jenom vybrat i do zelena úplně, do růžova, tyjo, celkem dost barev, čumte na to. Jako do fialkova, dokonce i takhle s tmavě modrou. Jako, říkám si, že tím zlatým, že bychom to dali. Možná jo, protože co si budem, jako stejně se chci pak přestěhovávat, takže vlastně chtěla bych tu kuchyňskou linku. Vážně, aha, on mi tam překáží, máš velký nohy. Tak bych to chtěla využít co nejvíc, navíc to jako sem asi bude i jako celkem hodit, bych řekla. Možná ten týpku jako mohl bys odjet, vyfič, děkuju. Ať to tam můžeme postavit. I nová lednice, ale hodně efektivní, takže tu si taky beru. To asi nechám v klasice v černý se zlatým, jako hezký, jak je to takhle prosklený. Jo, hele. Je vidět, že to dávají už do hodně moderního stylu. Trouba, o můj bože, tak ta je hodně luxusní. Hodně luxusní. Trošku teda je škoda, že má úplně jako jinou barvu, samozřejmě i v černý. Ale s těma zlatýma doplňkama, co si bude v dnešní době celkem dost populární, zlatý doplňky, takže se to asi lidem bude líbit. Oh, hovno, oni přidali úplně takhle kompletní dřez, tak to je hustý. A tak to se musí nechat, to jen je. Ten je fakt jako hodně hezký. Máte tady i takovej basic někam, já nevím, kam, kdybyste dělali třeba želář. Myčku přidali, ok, tu si tam rozhodně dám. Nepřidali teda novou mikrovlnku tu nepřidali, takže budeme muset dát nějakou klasiku. Proč já mám tak malou tu kuchyň? Ona stejně kvářit nebude, tak je to jedno. Máme tady i vrchní skřínky, ty já tady dávat nebudu třeba do budoucna, jo, ale zatím je teďka třeba nedám, že mě víte o tom, že já to nemám ráda, když to není vidět. Přidali i nějaký kytičky, koupelně. Máme novou vanu, nedostatek 2000, ok, jsem toho moc nevybavila, ale teda hezká vana, tu si možná asi pak pořídím, sprcháč, hezký se zlatým, já tady mám vlastně jakoby sprcháč tenhle, ten je z upírů. Ale možná to pak jako vyměním, máme tady i nový, očividně hodně starý lustry, světla a tak, koukám na to, tyjo, tohle vypadá hodně hezky, to vypadá hodně zajímavě, doplněk, o, ježišmarja, co to je úplně za obří, ty krása, to je přímo na tou rakví, ne, ani bych se nedivila, o, tak tohle ten lustr vypadá taky moc hezky, já mám tyhle ty vlastně dost podobný, akorát malinkou verzi, opak hodně honosný, ty vogo, tak to možná i využiju, ty jo, a takovýhle svíčky, tak ty jsou taky moc hezký. Pak svícny, lampa, tyhle ty lampy se mi teda rozhodně nelíbí, ale ty mega moc zajímavý. Nový zrcadlo, celý zlatý, jo, to dávat rozhodně nebudu.
postel, ale na to mít nebudu. Máme, takže máme tady rakev, kterou spací rakev. Mí tu píra tak úplně super. O můj bože, přidali i teda kolíbku, ta je taková hodně, hodně stará, ale budíš. Pak postel pro dítě, ale tak to je hezký, to se mi líbí, to se mi líbí. A pak tady máme dvě zase postele, který nemám, že jo. To je v háji. O, i stolek, a ten je takový obyč, ten se mi moc nelíbí, obrazy, nemám páru, to nikdy nedávám. A pak takovou, o můj bože, tak tahle komoda se mi taky líbí. Tu dáme pak do předsíně, teda já tady žádnou předsíně nemám, jo. Ale i když tady bychom jí takhle jako pak mohli oddělit, já si pak dám nastavení cheaty, až to budu předělávat. Ale strašně moc věcí, dokonce i stolek pod televizi, wow. Sedačky, na ty máme. Jako proč ne, ale můj styl to není. A celkem zajímavý. A pak jsou, to je vypadá jak Pegas nebo něco takového. Samozřejmě i malý. O, tak ty se mi líbí. Klasický křeslo nějaký, mrňák křeslo, houpací křeslo, to si někam dáme. A budlik. OK. Máme tady i novej krb. Tyjo, tak ten je hodně honosný, takový hodně masitej, veliký. O, dokonce čumte na to, tam je vlastně lepka a trošku to vypadá jako z pohádky Koko. Konferenční stolky, hezký, do zla. Všechno to je směřovaný do zlatý. O, tak tenhle ten je hezký. Tenhle ten je fakt hezký. Ty koberce, no to asi můj šálek kávy nebude, pokud to nevypadá trošku jinak v jiný barvě. A, to asi jako, možná, ne. Ty se mi nelíbí. I když je to v té tmavý, tak to se mi moc nelíbí. Ježišmarja, se bar, úplně obří bar. Kdybyste dělali asi velkou knihovnu s barem, proč ne? Stolky. Tak tady ten stůl je boží. Sice já nejím, jo, ale ten stůl tam. Ten stůl pak použiju. A pak je tady i malinký, ten takový basic. Prosím, ať jsou nějaký krásný. O můj bože, ty židle, čumte na to. Tohle takový voby. Tak tohle tu si dáme k počítači a pak ještě takovou, o můj bože, tak ty jsou hodně taky dobrý. Tu rovnou si dáme k počítači, že jo, protože tohle to je hnusná. Barový židličky, jo, máme tady i knihovnu, ano, přesně ten styl, jako je vlastně ten bar. Máte tady i nějakou menší, a jo, to vypadá taky zajímavé, a pak šanony. Asi do práce, abyste měli. Máme tady dva nový stoly. O můj bože, ten je taky dobrý. A pak takový hodně honosný. Tenhle ten vypadá hezký, já ho mám teďka. Možná bych to pak vyměnila. Ale jinak jako dobrý hračky pro děti a venkovní. Tady máme, o můj bože, krypta věčnosti. Na tu nemám. Ale máme tady prolejsky, houpačky. Neukážu vám to, mám malý pozemek. Celkem dost věcí přidali, ale hodně se, o můj bože, čumte na to, ta kuchyň úplně vypadá honosně s tím zlatým. To vypadá fakt dobře. My můžeme i sklidit duši rostliny. Co to znamená? Přestan číst a pojď mi sklidit duši rostliny. To mě zajímá, co to bude. Čumte na to. Kam to dala? Levitující knížka. Ta cibule mi musela chcípnout, ne? Jako jí teďka by... duše. OK. Uděláme to se vším. Takový to. Když na něco přijdete, na něco novýho, tak to chcete prostě dělat, že jo? Stejně za chvíli zase půjdu snad do práce konečně. Vzala jsem duši, takže vlastně je to úplně zase mimi. Jakože ta rostlina, chápeme se. Tohle u tohle toho to dělat nebudu, jo. A my vlastně jako můžeme věnovat ztracenou duši na vědecké účely. Musí za hodinu do práce. Jo, konečně jdeme do práce. Na vědecké účely dáme duši kytky. Co zjistějí? Byla to kytka? Byla to cibule? Byla to, nevím, co se tam měla všechno, ale chápeme se. Osvojená dovednost. Dobrý. Očividně to budu muset jako tohleto provádět, jako jsem tam. Dobře, celkem zajímavý. Vyrazit společně. Vidím to tak, že zase tyhle ty simíci budou hrozně dlouhý, ale tak sorry, je to něco novýho, chci to prostě vidět. Ministerstvo smrti v podsvětí. OK, tady nám to spolu vysvětluje, co my budeme dělat teda na začátku. První budeme muset jít k věštěcký mise, která nám dá úkol a budeme muset splňovat každý týden nějaký kvóty s dušima, což je celkem zajímavý. OK, hustý. Ještě k tomu ty její oči, tak to je úplně top. OK, kde máme nějakou tu duši? Oh, to je tahleta.
vyvěštěcí úkol. Oh, a tohle to je náš smrťák. Oh, kápo, smrťák. Vlastně my se s ním známe už skrz ty jeho odměny. Cool. Tady máme teda tu studánku v podstatě, kašnu. Oh, ježiš, jak to svítí, to je hustý. Se tam pohrabe, jo, v té kaště. Okej. Okay. Úkoly se nám teda píšou klasicky sem doleva, výzkumný úkol, pomocí k němu se věnujte dnešnímu výzkumnému úkoly, ježmera strašně budu číst, trénovat se smrťákováním, vyvěštit cestu, hustý, jasný. Takže jdeme první zkoumat historii úmrtí, výzkumný úkol, budeme dělat i to druhý, očividně si knihovnu teda asi pak asi domů pustím, nebo koupíme, aby jsme se mohli učit i doma, teda pokud to nějak jde, že jo. Provést údržbu kosy. Hustý, počkej, vímám, jako v inventáři třeba. No, nemáme, škoda. provést údržbu kosy, ok, tím pádem jí máme prostě u sebe, chápu, asi bychom nemohli sekat jako všechny. Hustý, ježišmarja, asi teďka budu dělat všechny, musíš takhle stát teďka debilně u těch schodů a jde mi fakt nabrousit. Tak to je top. Ježišmarja, dobře, sorry, jsem fakt ze všeho vykvásla. Počkej, terénu smrťákování. Ježiš, to je jako nějaký typek, který tady je prostě jako na schvál mrtvej. Ne, to je jako kulisa. V podstatě, asi. A zase je na tom mobilu? Nebo to jako dělá? Hustý. Jak pravej smrťák. Zase je na tom mobilu? To mě jako fakt štve. O můj bože. První kolonku máme za sebou, vyvěštit cestu, ok. Já se chci trošku tady prozlídnout tady po tom místě, protože očividně jsme teda na ostrově. Hustý, celkem mě zajímalo, jak jsme se tam dostali, chápu, že tady máme jako portál, vypustit všechny duši do podsvětí, vypustit duši do podsvětí. Hustý, jo, my máme vlastně ty rostliny. Použít věšteckou mísu k cestování, ok, cestovat. Chcete se vydat na místo vašeho úkolu, rozhodněte se na úkol řádně připravit, posklizní duše se vrátit do kanceláře, abyste mohli dokončit zbylé úkoly. OK. Vlastně tohle byl jako by v podstatě zatím náš poslední úkol, který jsme tam měli napsaný. Takže jsme stejně museli cestovat. Takže vlastně já budu sbírat duše těch lidí v těch místech, kteří právě umřou. Hustý. Smrťák. Mladý dospělý. Určit příčinu smrti. To jsem detektiv nebo co? Kde jsi umřel tady? Vyšetřit příčinu smrti, určit příčinu smrti. Odhalit příčinu. Prověřit posmrtnou stuhlost. Prověřit pozici končetin. Pozici těla, zkontrolovat kapsy. Proč bych sakra kontrolovala kapsy? Změřit puls, změřit teplotu. Prověřit posmrtnou stuhlost. Třeba mrtvej není, že jo, taky. Co když to nafejkuje? Nálezy šetření se malými kružky blíží ke skutečné příčině smrti. Měřit teplotu. To jsem zvědavá, na co umřel. Podle mě hrál šachy, kleplo mu, protože vážně ještě budu fotit, fotím ho z divného úhlu, že nevím, dostal podle mě infarkt. Oh, a je to zrovna baráček, který jsem udělala já, tak to je hezký. Teda předělávala, chápeme se. Ten znáte, že jo, to jsme měli v Efeko, nebo nevím, jestli jsme to hráli spolu, nebo jestli jsem to hrála sama. Ale teda ten baráček jsem předělávala přece. Hustý. Pozici těla, ježišmena, ty ho furt ohledáváš mizerně a vede jí dále a dále do propasti. Změřit pozici kočiny, pozici těla. Teďka nevím, co jsem jedno z toho jsem dala, ale nevadí. Dobře, tím pádem ho tady ošmatáváme, fotíme ho a vařím mu prohrabala i ty kapsy. Ha, hlášení šetření. Určit příčinu smrti. Tak na co si chcípnul? Jsem možná trošku morbidní, sorry. Takže, vážně mi to tam nenapíšou. Příčinou tohoto úmrtí bylo vyčerpaný, takže věčný odpočinek tady rozhodně přijde k duchu. K duchu. Líně sebrat duši, sebrat duši. Seberem duši. To by mě zajímalo, jak vypadá to líně, to zkusím zase někdy jindy. Sebrali své duši a teďka se musím teda vrátit do kanceláře. Požádat o smrťákovské hodnocení, jasný, a pak vypustit, jasný, a sepsat úmrtní list.
Dobře, jdeme se ho zeptat. Požádat. Třeba dáme tohle, že jo. Takže on s náma bude chodit. Celou dobu, myslíte? Nevím. Ještě hezky, jak máme vlastně trošku jiný oblečení, to se mi líbí. Teďka mě úplně pronásledování smrti. Ne, ne, děkuji. Ne. Mě tady vyděsí. Vážně už mi tady radí, abych napsala svoji poslední vůli. Že jsem se viděla na seznamu. Skvělý. No nic, vrátíme se do kanceláře. Jak se mám vrátit do kanceláře? Není možné se to v průběhu události. Jak se mám vrátit do kanceláře? Ha, sami na sebe. OK, vrátíte se do kanceláře. Dobrý. Takže vypustit, trávit časy s kolegama. Já se nechci bavit s kolegama. Proč jdeš jako k počítači? Halo, já nechci, aby jsi šla k počítači. Tuhle tu studánku jako používat nemůžu. Teďka mi nevolej. Tuhle taky ne. WTF, tak tam teda trávit. Dotovat se na místní strašení. Vypustit duši pomocí jo, já musím vlastně do portálu. Bych zapomněla. Objednat si kancelářské potřeby. Vypustit všechny duše, vypustit duši do posvětí. Všechny duše, já se jich chci zbavit, nechci to mít v inventáři. Myslíte, že ne? Všechny duše vypadají stejně, jestli to je lidská nebo rostlina. To by mohli trošku rozdělit třeba jako modrá koule a zelená koule, něco v tom smyslu. Počkej, na to se musíme podívat zpiska. Hustý. Cool. Čku mi to připomíná takový ten portál v Harry Potterovi, nevím v jakým díle to je, až na konci, jak umře ten Harryho jediný příbuzný. No nic, nevydal. Objednat kancelářské potřeby, napadat to rozvrh smrťákování, vyplnit úmrtní list. My máme jenom jeden počítač. Ne, ještě tady máme vážně, tady jsou všechny starý počítače. Objednat kancelářské potřeby. Vyplnit úmrtní list. Skvělý. Wow. Jdeme se podívat ještě nahoru, co je tady. Tady máte dokonce přímo udělanou i kuchyňku, koupelnu hezkou a popřípadě ještě jeden teda počítač, nějaká krabice, vyzvenout odměnu hustý. Tady má asi kancelář, jasně, kancelář a nejlepší počítač, jo. Jak jinak? A jsou tady teda s náma kolegyně. I mrtví. Už by mě mohli povýšit, ale podle mě nepovýšej, protože nemám splněný ty dva dny. Takže to budu muset udělat tak. Naplánění rozvrhu. Rozvrh sklizně duší pomocí destičky. To je jako tohleto. Naplánovat rozvrh. OK. Jsem si to čapla a jdu to. Ježíš, to je hustý. Tady dokonce na ty sklizně. Cool. Jasně, a ještě teda koupelné tady dole. Dobrý vědět. Mám všechno hotový? Jo, dneska jsme všechno zvládli. Super. Tím pádem já už můžu jenom trénovat a tak, takže počkáme, než přijdeme domů a uvidíme, co nám to napíše dál. Takže peníze super. Bezchybnou práci. Jsem super. Tím pádem já si odehraju pak ještě jeden den a vlastně nás povýšej. To bych nechala až na další díl, samozřejmě. Ale napište mi do komentářů, jak se vám to líbí. Já jsem, asi vidíte to sami na mě, jsem velice nadšená z toho a zatím mě to baví. Zase je to něco novýho, což máme vždycky rádi. A já se jdu tady teda pokecat s naším boyfriendem, teda chápeme se. Takže tak, já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme příště, mějte se hezky a čus.